pro zdatné turisty jako není problém. Tohle je na okrese Blansko někde. Ono, tady pád stromů jako hrozí, prý. Jo, jako podle té cedulky, kterou jsem se tam dočetl, nebo co tam je psané, ale není to taková hrůza. Tady se to akorát ve svahu trochu pohybuje, protože je to, no dole je svah na levé straně, že jo. A cesta vede jako pěšina, která vede, tak vede tady. Nějaký čertův hrádek nebo kam. Takže ještě tam budou vyhlídky. On zase taky nezdržel dolů. Ten svah je tady.